Je nějaká dneska už etablovaná tenisová hvězda, která se objevila u vás v Prostějově v těch uplynulých 22 letech na turnaji? Michale, hrozně moc. My jsme měli tolik hráčů. Hrál to Nadal, hrál to Djokovic, hrála to Safina. Jo, takže opravdu z našich holek vlastně Lucka Šafářová, Tomáš Berdych, Nikol Vajdišová, takže jako fakt spousta hráčů. Já myslím, že statistikář a kronikář Franta Krojc to někdy počítal a že opravdu tam byla, když spočítal hráče první stovky, tak jich bylo strašně moc, ale z první desítky tenistů i tenistek jich bylo podle mě mezi 8 až 12, nechci teď přestřelit, ale fakt jich byla spousta. Vzpomínám, někde jsem četl ten příběh Novaka Djokoviče, který tam neuspěl ve finále, prohrál, pokud si pamatuju, a nějak tam stekle nakopával reklamní bariéry. Já si Novaka nepamatuju. Nepamatuješ? Já si pamatuju Nadala, protože ten byl samozřejmě výjimečný, byl tam ve stejném roce jako Gasquet. Uh-huh. Musím říct, že tenkrát se mi jako Gasquet líbil víc, protože samozřejmě ten backhand jednoruč byl na 14-letýho kluka úžasný, ale Rafa už tenkrát byl hrozně fajn. Podle mě finále bylo Španělsko-Francie. A třeba Rafu si pamatuju z toho důvodu, že vyhazoval jogurty z okna. Jo. To bylo to vždycky každý rok ty děti, jak se to mění, tak si vymysleli nějakou takovou atrakci, jak by se bavili mezi zápasama a tréninkem, tak tenhle rok nevím proč se vyhazovali jogurty z okna. Pak se vyhazovali třeba pytlíky naplněné vodou z okna. To je pro organizátory jako příjemná věc. Přesně tak. Mexičané nám vytopili hotel z třetího patra až po recepci, protože patrně netušili, že když vlezou do vany nebo do sprchy, tak si musí zatáhnout ten závěs, že jo? Takže to nedělali a měli pocit, že je vody málo, takže takových atrakcí jsme tam měli spoustu za ty roky. Rafa, když na něj vzpomínáš jako na malýho kluka, tehdy asi 14-13 letýho, tak už měl to srdce bojovníka jako určitě, deska? Určitě. To bylo na Antuce, jo? Přesně tak, bylo to na Antuce, centr byl jeho, měl spoustu faninek už tenkrát, takže jako určitě měl obrovskou image už v těch 14. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na O2 TV Sport.